tady vítám, pan táto. Dneska jste tady úplně poslední. Jenže přicházíte mezi prvními. Ale vždyť víte, František. Co pak? Vždyť je to chlap jak hora. Zastane kus práce. Co by jiný za takového synka dal? Každý jsme nějaký, ale takový, jako je můj František, je málo. Když se narodil, všichni se divili, jaké je to pořízek. Smál se. Když se narodil. Už třetí den jel jsem sem v průvoze. A za rok už sekal polínka. Tak co si stěžujete? Co pak o to? Jak bejk, je učenlivý, ale jednu starost mám. Jakou? Neumí se bát. Jak to? Neumí se bát čeho? Je toho na světě snad málo bání. No tak snad byste nechtěl mít zase na strašpitlo. Co pak o to? Nejen, že se neumí bát, on ani neví, co je to strach. Pořád se mě ptá. Táto, co je to strach? Ukažte, jak se bojíte, já se to naučím. To je o mrtvici. To vás chápu, to není normálka. Slušný člověk se musí občas bát. Strach je důležitý. Šaháš do ohně a uhoří ti ruka. Jen to fikne. No, a on se nebojí, neumí se bát. A zkusil jste ho vystrašit? Předloni přivezl švagr od dělostřelců petardu. Za kluk seděl, čet si. Zapali jsme mu ji za zády. V okno to vyrazilo. Frantovi to sedřelo pod kazajku na zádech. Podlá chytla. A co on? On povídal. Táto, co je to za hru? A čet si dál. To je o mrtvici. To si nám rozpršelo. Já vám půjčím košile přes hlavu, abyste nepromohl. Budeme zabírat. Jestli umíte držet hubu, tak vám toho kluka naučím vám. Zítra je úterek. No, zavírací den. No, protože tu každý úterý straší. Každý úterý přijdu do hospody divní hráči karet. Straší se tu už od zmizení mýho dětka. Byl to hrozný šejtíř. Čepoval tady pivo, ale nikdy nedal dobrou míru. Fackoval své učeníky. Dělil se s falešnými hráči, když obrali hloupý sedláky v kartách. Za trest. Musí strašit a obsluhovat všechny umrlý falešní hráče z okolí. Je to tu tak hrozný, že kdyby zůstal v hospodě přes noc, do rána. Je to tu tak hrozný, že kdyby zůstal do rána tady v hospodě, bude němý. V hospodě se nedrží ani myši. Kde se nedrží myši, tak v noci tancuje hruza. No, tak ho pošlete. Tak vám pan táto vedu Františka. Tak jsem tu. Táta říká, že mě prý naučíte se bát. Co mám dělat? Tamhle si sedneš. No, anebo tamhle. No, to je fuk. A budeš koukat. A jste si jistý, že se budu bát, abych tu necivil zbytečně.
muži, nalej pivo. Braši, sedněte si. Jdeme hrát, ne? Rozdávej. Lojzo, sedni si tady. Tohle je tvoje poslední hra. A pak budeš náš. Co to? Na Lojzu si troufáte? A co si takhle zahrát se mnou? No tak jdem. No to. Kde pak? Žádný švidly. Rozdávat budu já a hrát se bude mýma kartama. Dostaneš 3 úkoly. Nesplníš to jenom jeden jediný z nich, ztratíš život. Když je splníš, se oba dva volní. Tak co? Nebojím se. A to jako vás? No. Tak řekni, co mám udělat? Já jsem se tak bál, že odejdeš. Vymyslet příběh, kterýmu aspoň jeden z nás neuvěří. Nic lehčího jste mi nemohli dát. To jsem takhle jednou zasadil hrát a ráno koukám, vyrost až do nebe. Jo, to by šlo, to se mohlo stát. Tak jsem po něm vyšplhala až do oblak. No to není nic nevykrýho. Když se tam tak nahoře rozlížím, vidím až na moře. V tom zafouká vítr a já padám žblunk. Byl jsem v tom moři. No a co? V tu chvíli se kolem mě objevilo hejno žralků. A ten pruhovaný se do mě pustil. Ukousnul mi obě ruce i nohy. Ale protože jsem dobrý plavec, doplaval jsem až domů do chalupy. Plaval, když neměl ruce a nohy. To není možný. Úkol asi lehký byl. Franka si s ním poradil. Hodiny zas odbíjí, co nás čeká za chvíli.
že je nejspravedlivější, všichni se jí bojí, ale může naopak přijít chvíle, kdy bude někdo volat. Každý z nás se s ní setká, takže se s ní setkám já. No jasně. Jenom smrt je ke každému spravedlivá. Navštíví totiž chudáky i boháče. Je pravda, že se jí každý bojí, ale pro těžce nemocného může být vysvobození. Úkol asi lehký byl. Franka si s ním poradil. Hodiny zas odbíjí, co nás čeká za chvíli. Tak co ten třetí úkol? Bude nebo ne? Za chvíli, když udržíme moci nad námi, ztratí moc. Dost toho šuškání, do svítání. Nám musíš říct, co je tady, na tomhle místě, pro tebe nejcennější. To jsem nečekal, že poslední úkol bude tak jednoduchý. Když se tady tak rozlídnu, tady moc ceností není. Hodiny jsou starý, ani ručičky už nemají. Židle jsou rozvrzaný. Jediný, co má cenu, je těch pár drobných, co se válí tamhle na stole. A co já? Já snad nemám žádnou cenu. Máš. Tady kolik? To teda ne, nejcennější jsem tady já. No jasně. Ale ne, vážení. No Lojzo, přece by si nečekal, že jsem to říkal schválně. Proč jsem tohle všechno podstoupil? Abych se začal bát a já se bál o tebe, že tě nezachráním. Pro mě v tuhle chvíli si nejcennější přece ty. Děkuji ti. Teď můžu v klidu odejít. A vy si pamatujte, že nejcennější v tomto světě je, když člověk není sám. Co se tenkrát noci stalo, jenom Franka dobře ví. Možná se mu všechno zdálo, kdo však pomohl Lojzovi. Raní zpěvu bylo dost, zbývá už jen poklona. Hráli jsme vám pro radost, zavírá se obloha.